lì e non ci sta a sbagliare. Bentone scumpane, prazzoni in asa. Ubiceni ciò che chiederi a niente vizio snamera history nove velké joby. Dai mi zoufale spo, smějící se ve sně. Tak nám zabili Ferdinanda. A kterýho, paní Jarová? Já znám tíž dva Ferdinandy. Trápil se dlouho. Pan Arcirella byl hnedka hotovej. Tady bude po válce moc dobrá úroda. Nebudou si to muset kupovat kostní moučku. To je moc výhodný pro rolníky, když je na poli spráchnivý celý regiment. Císařovi Františkovi Josefovi prvnímu na zar! Uhlavu lidu vyhrajem! Hajo! Vítr, nejde na zemem! Na Bělehrad!